V textech této skupiny je Kunda sem, Kunda tam. No, pane bože, co to kouká za debilitu? A počel ti televize, hnusná, co to kouká za debilitu? Surprise, motherfucker! Kovabunga, zdravím všechny, moje jméno je Ferenix.cz, no a já vás vítám u dalšího videjka. No a dneska jsem tady zase s Mythixem u hry Who is your daddy? Ahoj Mythixy. Beru to jako pozdrav. No a ještě předtím, než se začneme hrát tuhle tu šílenou hru, tak chci říct pár věcí ohledně toho, co teďka se bude dít. V podstatě teďka příští týden pojedu pryč, v podstatě nebudu doma. Bude to něco jako v uvozovkách dovolená, takže se vám za to omlouvám, ale chvíli nebudou vycházet videjka týden, po případě teda, abych byl přesnej. No a v podstatě, no, videa budou když tak u Mythixa, takže se můžete koukat u něj na kanále. No a nebudou teda vycházet videjka, takže se vám omlouvám. Každopádně potom, až přijedu, tak se zase rozjedou série, jako je třeba ten film, takže vyjde další díl, už se tomu věnujeme, takže se snažíme. A ještě chci zmínit jednu věc, že v podstatě potom vyjde i speciál, samozřejmě chtěl jsem si to nechat za speciál za v podstatě 5000 odběratel, každopádně zase to nestihnu, protože budu zase zrovna teďka pryč, takže vyjde potom speciál za 5000 a zároveň asi za 6000, ale určitě vyjde nějaký speciál, takže na ten se rozhodně můžete těšit taky, takže ve zkratce, teďka budu týden pryč, takže v podstatě nebudou vycházet videjka a potom už zase teda se navrátíme k nějakým těm vašim oblíbeným sériím. Tak, a teďka ještě něco chtěl říct Mythix, takže Mythix je... Co jsi chtěl říct? Takže tato série dosáhla neuvěřitelných skoro 400 lajků. Byli tam, už tam bude skoro 100 dislajků a to je pro jeden důvod. Vy jste takový kreteň, že nechápete, že jsme to hráli poprvé a půlka z nás kritizuje jenom za to, že jsme řekli jedno slovo. Pro takové, to bylo rasisticky, ty jsi malej kid a takové ty blbosti, tak se trochu zpamatujte, děkuju vám. Prostě jenom, jakože... Jsme samozřejmě rádi, že je tam dost lajků, protože se to tak často nevidí, ale prostě zase na druhou stranu prostě vy prostě jste nás hejtovali za takové věci, které jsou prostě úplný blbosti, jako sice chápu, že jsme se třeba občas přeřekli, ale nevím, no přijde mně to takový zbytečný, ale i tak ty... Oh, ne! Jak se chtěl jít zabít do té zásuvky. To je parkant. Každopádně, to je teda všechno, byl to jen takový informační začátek a teďka už nebudeme kecat kraviny a pojďme si teda zahrát tu last hru. OK, takže máme tady naše první kolo. Jinak v tom předchozím díle to ještě bylo tak, že byly tam v podstatě vidět naše body, teďka už tam ty body dělat nebudu, už to bude spíš jen takovej sestřih našich nějakých takových zajímavých scének, takže nebude to už nějaký závody o body, prostě bude to už teďka jen takovej kratší sestřih, jelikož už tuhle tu hru, už to není naše takový první, naše první failení, takže už to bude spíš takový sestřih. A ještě jsem chtěl říct, že třetího, já nejsem Čech, duben je teďka. Teď je... Ty vole. Březen. Ano, hej, březen. Sorry, já neumím. Ne, počkej. Jsem kokos. Je únor. Já neumím česky měsíce, ale já myslím, co bude po únoru. V klidu, já jsem Čech a taky nevím, co je, takže v pohodě. Březen bude po únoru, hej. No, asi jsi chtěl říct ten update, ne? Co? Hej, ty hajbo. No, že budou přidány nové izby. Ano, jak jsme v podstatě v minulém díle tady jsem nemohl otevřít ty dveře, jak mě to nedošlo, tak v podstatě bude update a ten přidá nový místnosti, takže to určitě bude zajímavý. Tak musím si dávat pozor, abych to něco zase nezežral. Toto vezmu. Tak. Jak se točí, sleduje.
Na co máš chuť? No, na nějaký třeba maso. Okej. Okay. Už tady mám vidličku. O, donesl se i talíř, výborně. A už jdu pro to maso, počkej. Metex dojede pro maso zatím. To je ale luxus, myslel jsem, že budu jít ze země, tak já si zatím vezmu vidličku. 2 hours later. Tak a už to máš krásně upečené. Máš chuť? Máš chuť? Tomuhle říkáš maso? Tady máš. To bych dám na tanýr. Pečené, yes. Pečené žer, maso. Žer. Ta muzika je dobrá. Taková zlatá. Počkat, nedokážu tě obránit. Nedokážu ti zabránit tomu, aby ses zabil, tak ti aspoň zabarikáduju kuchyni, aby ses do ní nedokázal dostat. Tak, hezky všechny lampy, pojďte ke mně. Pojďte k Firenixovi, ať s ním můžu zabarikádovat dveře hezky. Tak, tak, pěkně. Tak, další lampa, tak. Co? Jako já se... No to je super, a jak to se tam teď mám... Ok, dobře, seru na tebe. Kde seš? Kde je ten buzerant? Musím zabarikádovat všechny dveře, aby se nikdo nedokázal dostat dovnitř. Firenix? Ano. Kus? What the fuck? Jak jsi to udělal? Ty jsi prolomil. Počkej. Dám sem tohle, tak, dám sem tohle. Všechno. Tak, pak tam dám tohle. Tak, potom tam dám tohle. Tak, hezky. Tak ještě tohle sem dáme, tak. Medexy? No. Zdá se mně, že jsme tady udělali trošku bordel, maminka se nebude úplně ráda. Čus. Počkej, ještě vysypu ten kontajner. Jestli Phoenix? Hups, trošku jsem, ano. Já se jdu zatím upíct. Ne. Zase jsem vyhrál, počkej, já dokážu házet talíře. Ne, on se peče. Ty svině. Počkej, dokážu talířem rozbít sklo? To mě zajímalo. Nepeč se! Jsem nejlepší míno! No, jsi svině totální. Počkej, já vyzkouším takovou jednu věc. Zkusím vzít televizi a hodit ji na druhou stranu místnosti. Holy fuck, počkej. Takhle podeberu, tak. Já dokážu dopravit televizi úplně jakože na druhou stranu místnosti. Lol. Asi půjdeme reklamovat televize, Mitexy. Musíme zavolat do Alzy.cz, že se nám rozbila televize. Úplně sama, vůbec jsme ji neschodili na zem, prostě najednou normálně jsme se koukali a najednou se ta televize rozbila. To teda. Mitexy, pojď se podívat do obyváku. No. Pojď sem. Už jdu. Jsem ti zabarikádoval cestu, rychle, pojď sem. Jsem tu. No. Koukej. Bože, já se zatím udusím. Holy shit. Lol. Počkej. Televize je z hůru nohama. Můžeš se tam dostat. Otevřem dveře. Kde jsme zabarikádoval tu televizi. O, tady se dá dostat. Počkej, jak já tě mám jako teď vyhýlovat? No to je tvůj problém. Ne. No jenom, že já se tam teď nedokážu. Pojď sem. Uf. Prostě už to úplně vidím, jak voláme do té Alzy.cz, jak prostě. No, tak jako nám se rozbila televize, no, prostě. Ty hajzle! Já si tam ještě jedno nechal, to jsem vypil. Ty svině. Ne, tak se ty chlastáš jak nějaký ožralá prostě. Okej, co nepotřebuješ? Ty piješ přípravky na mytítech. Záchodu, to je přípravek na mytí záchodu. Hej, Mitex to pije jinak normálně, on mě to takhle říkal. Nepiju! My jsme takhle spolu jednou tak hráli, my jsme nenatáčeli. A Mitex mě říkal, hele Firenix, já občas takhle k obědu si dám takhle to občas. Přípravek na mytí, okay. No a Firenix, on minule žral hovna. Jo, jasně. No tak já jsem zase nežral to, co si ty řekl. Mitex, pojď sem, koukej. No. Ty! Prdel! Au! Au! Chytni!
OK, takže jdeme se podívat. Odložíme ti hračky. Ne, ne! Ne, on mě to sebral. Jak se ti to líbí, co? Pohoda, klídek. Jak to, že ti to nedokáže oslepit? Protože si mi to nestrčil do ksichtu. Co tam čoruješ zase? O, vidlička, super. Ne, ne, what? Ne, ne, já jsem mu ji zebral a on chcípl. Get wrecked, bitch. Postavíme se pyramidu z kostiček. My tak si nechceš se dneska jít hrát? Zkus být jednou hodnej. Okej, já postavím speciál... Kurva! Jinak jako já jsem člověk, který nikdy nechytá rage, on... Mě vždycky všechno jde. Fakt. Nikdy nechytnu rage, všechno mě vždycky jde, vidíte takhle. Umím postavit hezky pyramidu z věcí. Tata. Hej, tata. Koukej, vidíš? Do prdele! Já nikdy nerageuju. Tyjo, to je hezké. Ty jsi svině. Ty takovýhle dítě jednoho dne chce, fakt jako. Prostě, vy jsi s ní, já jako takovej hodnej táta, oho, koukej, co jsem postavil. Jo, to je dobrý, dík. Ježišmarja, ty svině. Já jsem takovej hodnej táta, že se tady s tebou chce hrát a ty tady ničíš. Nekoukej, já létám. What the fuck? Dokážu tě odpálit na Mars? Počkej. Vydrž. Něco vyzkoušíme. Nastup na tu kostku. Ale tak... Ne, on mě spláchnu, no. Počkej, nastup na tu kostku. Já se udusím. Ne, Prosím, tady jsou pilulky. Ne! Čum, něco vyzkoušíme. Nastup. Vyskoč na to! Ne! Já to neudělám. Tak, hezky to položíme sem, tak. Či je vyzkoušíme? Proč nelítáš? Ani si mě nezvedl. Nejde to totiž. Či vyskoč? Vyskoč? Čekaj, aha, čekaj. Ještě jednou. Jo, vyskoč. Vyskoč ještě. Oh, já tě dokážu níst. LOL? Ty svině. Hej, jako já ti tady pomáhám se zabít, to je nefér. Ne! Na tomu táto jim musí hodně věřit. Tak. Že nerejduje. Musím rozmlátit televizi. Hej, Fidenk se ještě naštuje, ještě tě naštuje, právě vypo chemika nějakce. Tak já se vymlátím na té televizi. Fidenk se ještě naštuje, k nějdu chemikálie. Hej, my tak si jo, okej, na tu televizi. Já takhle nějak zacházím s věcima prostě. Když se naštuju ve škole. Tak, tohle to dáme sem. Tak. Počkej, zacpeme mamince dveře, aby se nedokázala dostat domů. Tak. Já se dusím. Ježíš, ty jsi takový kid. Kde seš? V kuchyni. Ne. Tak a máš no, už mám malo hapek, musíš mě zachránit. Okej. Tak. Ještě tohle ti dám. My tak si počku zkusit ten... Počkej, kde je ta televize? Jo, okej. Tak. Ten toaster dáme do záchoda. Teďka chytíme takhle tu zásuvku. A dáme to semka. Skoč do toho záchodu. Jo, to tam musíš zapojit, když se toho držím, chápeš? Ty nohy. Najednou takovej výbuch praje úplně jakový, že... A Mytex vypadá jak černý. Radši nic. Ať to nemáte problémy, že jsme rasisti. What the fuck?
Tady lítá lampa, Metexe. Tady jsou duchové. V našem domě... Metexe v našem domě straší, prostě tady lítá... Já na to koukám přes tu televizi. Taky vidíš na té posteli něco divného? Já se jdu podívat na postel. Já na tu postel nevidím. Ty nevidíš? Oh, tady lítá lampy, počkej, co? Fuck this! What? Metek se našel postel lítá! Já to vidím! What the fuck? What the fuck? Co to je? A rozbila televizi! Musíme jít do alozy.cz to reklamovat. Co to sakra je? Prostě musíme se shodnout na tom, že Illuminati confirmed, prostě jen tak jako, aby prostě lítala postel, já tomu nechápem. Já jsem se ti schovala, sleduj tě přes tu televizi, pokud můžu... Já tuhle z tu hru pořád nechápu, já aspoň vidět, že na ní moc nemám nahráno, no to je jedno. Já jsem se ti schovala, sleduj tě přes televizi. Rozbiju všechny skla. Schválně, jestli to... Prašti do té postele, nebo co? Tak jdu do ní zkusit praštit. Au. Já dokážu vlízt pod ní. Oh, what the fuck? Či, rozbiju ty skla. Oh. Oh, what the fuck? Oh. No tak se. No. Proč naše postel sakra prolítla? What the fuck? Ty tomu pořád nechápeš? Počkej, co to je za blbost? Já taky nevím, co se to sakra děje. Ty tomu nechápeš? Já taky ne. What the fuck? Můžeme se vyspat tady. Okej, okay, Počkej, já tomu nechápu, prostě naše postel prolítne z ložnice skrz sklo a skončí v obyváku. No okej, a to už by z dnešního videjka bylo opravdu všechno. Bylo trošičku kratší, protože to byl jen takový sestřih z takových nějakých zábavnějších momentů, protože většinu ze hry jsme se už ukázali, každopádně bude zase další update, jak už říkal Mytex, takže určitě potom zase vydám nějaký další videjko, který vyjde třeba. No a teď teda týden nebudou vycházet videjka, takže nebudu doma. No a potom se zase můžete těšit na nějaký další. Tak jo, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud ano, nezapomeňte zanechat like, odběr nebo komentář. No a zatím čau. Děkuju, čau.